Pokud jste v období od 26. do 28. listopadu zavítali na faru římskokatolické farnosti v Ústí nad Orlicí, mohli jste si prohlédnout výstavu Betlému. Stála za ní místní jednota Orel, která letos oslavila 110 let své existence. K obdivování byly betlémy malované, háčkované nebo vyřezávané. My jsme v období adventu naplánovali především návštěvu škol, tady prostředí kostela a snažíme se vlastně i těm malým žákům nebo potom i větším přiblížit tu adventní atmosféru. Bohoslužby zatím probíhají v běžném režimu, navíc každou neděli o 8:30 online. Už po druhé zdobí parku kostela velký adventní věnec. Ten byl první adventní neděli také požehnán. Možná bychom neměli být tak rozptýlený, možná máme víc omezení, tak nemůžeme být všude, ale můžeme být s těmi nejbližšími. To bych chtěl každému popřát, prožít takovou krásnou přípravu na prožívání vánočních svátků. Na Mírové náměstí v podvečerních hodinách zavítalo několik desítek lidí. Všichni se už těšili na rozsvícení vánoční výzdoby. Dominantou centra města je nově oděný vánoční strom. Výzdoba prozářila i jeho další části. Město už druhým rokem vstoupilo do adventního období bez tradičních vánočních trhů a kulturního programu. Jsem z toho smutný, stejně jako celá nejen ústecká veřejnost. Myslím si, že jsme všichni unaveni, že těžko chápeme současnou situaci. Na druhou stranu říkám, musíme věřit, musíme být trpěliví. Zrušený byl také Silvestr. Atmosféru na náměstí dotvářel čerstvě napadaný sníh. Toho využili zejména ti nejmenší pro stavbu sněhuláků. Svá tajná přání děti posílali přes Ježíškovu poštu. Alespoň na dálku lidi pozdravil a krásné Vánoce jim popřál prostřednictvím videa místostarosta Jiří Preclik se starostou Petrem Hájkem. To bylo zveřejněno na webu města. Dnes zapalujeme první adventní svíci, která znamená naději, takže je to, myslím, velice symbolické a také výstižné. A i touto cestou bych chtěl všem svým spoluobčanům popřát klidný advent a samozřejmě také šťastné a veselé Vánoce. Městskou část Hilváty zdobí dům jako z pohádky. Nápad to byl úplně můj, protože mě se odmala se mi strašně líbilo všechny ty světýlka, jak to blikalo a vlastně když jsem byl starší, tak se začalo nakupovat. Vítkovým dílem jsou také betlémy, které se nachází přímo na zahradě. Jenom během první adventní neděle k domu zavítala řada návštěvníků, aby zde nasála všude přítomnou vánoční atmosféru. Začínali jsme v roce 2019 s jedním sněhulákem a to bylo tenkrát asi 7000-8000 světýlek. A letos jich máme 22572, je to všechno LED-diodový. Je to zhruba 5 km kabelu a je to vedený dálkově. Pokochat se vánoční výzdobou u hýblů můžete až do Tří králů. Rozsvícené je každý večer zhruba do 22. hodiny.